Jak už jsme uvedli, závodilo se také 23. března i o jarní cenu města Boskovice a také za účastí kuřimských plavců, ale o nich nyní uvedeme pouze slovem. V závodě žáků kategorie D, to je ročníky narození 2010 a 2011, na 50 metrů znak vyhrál Jan Bednář z Boskovic, Jan Reka z plaveckého klubu Kuřim doplaval třetí se ztrátou 6,35 sekundy na vítěze, když dosáhl času 1 minuta 24 setin. Tomáš Petrů z Kuřimi byl mezi 9 plavci 7 se ztrátou 10,1 sekundy na vítěze. Na 50 metrů znak žaček skupiny D plavalo 10 plavkyň a devátá byla Kristýna Klímová z Kuřimi se ztrátou 34 sekund na vítěznou Kristýnu Nezvalovou z Boskovic. Na 50 metrů prsa byla ze 7 startujících 6. Kristýna Klímová v čase 1 minuta 13,14 sekundy, což byla ztráta 14,8 sekundy za vítěznou Anu Okáčovou z Blanska. V téže disciplíně, ale žačkami kategorie C, byla kuřimanka Emma Severinová 11. se ztrátou 11,27 vteřiny na vítěznou Elišku Zamazalovou z Blanska. Na 50 metrů volný způsob kategorie žáků D plavalo 11 plavců a Tomáš Reka s Kuřimi byl čtvrtý časem 51,61 vteřiny, což bylo 9,5 vteřiny za vítězným Štěpánem Budigem ze Svitav. Tomáš Petrů s Kuřimi byl v téžem závodě devátý v čase 59,36 sekundy. Na 50 metrů volný způsob žen kategorie žaček C byla mezi 14 startujícími Emma Severinová s Kuřimi na 12. místě se ztrátou 11,37 sekundy na vítěznou Stelu Hanzlíkovou z Blanska. Plaval se ovšem ten týž den 23. března 2019 i velká cena města Olomouce o pohár Jana Opletala, opět za účastí plavců plaveckého klubu Kuřim. Jenže její rozměr byl na zdejší poměry přece jen mohutnější, neboť se jednalo o mezinárodní soutěž a tedy i byla kvalitněji obsazená. Startovali zde plavci ze 44 sportovních klubů z České republiky, 3 z polských a 1 klub byl z Ukrajiny. Byli tu plavci ASK Blansko, AZSAFA Katovice z Polska, klub sportovního plavání Delfín Břeclav, plavání Elma Kladno, FESCO Strakonice, plavecký klub Axis Jihlava, Kometa Brno, klub plaveckých sportů Ostrava, ale i klub plaveckých sportů Rakovník, Laguna Třebíč, Lokomotiva Veroun, Medúza Kladno, Motorlet Praha, Neratovický plavecký klub, UKS MOS Opole z Polska, sportovní plavání Hodonín, plavecký klub Česká Lípa, plavecký klub Havířov, plavecká škola Krokodýl Brno, plavecký klub Písek, plavecký klub Záhřeb, plavecký klub Znojmo, tělovýchovná jednota Prostějov, plavecké sporty Kroměříž, sportovní klub Policie Brno, Švým akademii Bora, jazzmeni ze Žadce, Slávia Chomutov, Slezan Opava, Slavia Vysoké školy Plzeň, Slovácká Slavia Uherské Hradiště a NS Ratibor z Polska, plavání Kolín, Spartak Hořovice, plavecký klub Liberec, Spartak Čerov, Spartak Třebíč, Spartak Uherský Brod, TJ Frenštát pod Radhoštěm, TJ Krnov, plavecký klub Klatovy, TJ Šumperk, Alcedov Setín, TJ Třinec, ukrajinský klub VSK Univerzita Brno, Univerzita Palackého Olomouc, plavecký klub Zlín a Zlínský plavecký klub, což jsou dva různé kluby. Mezi 55 startujícími v závodě na 200 metrů polohovky doplávala Radka Mašková z plaveckého klubu Kuřim na 21. místě časem 2 minuty 41,8 vteřiny se ztrátou 15,8 vteřiny na vítěznou Terezu Horákovou z jihlavského plaveckého klubu Axis. 32. byla Vanda Přichystalová v čase o 19,24 vteřiny
horším od vítězky. 47 plavců se postavilo na start 100 metrů znak za účasti Kuřímanů. Vyhrál Rafał Bugol z ASK VF Katovice. Jan Reka z Kuřimy byl 34. se ztrátou 20,38 vteřiny. Na start 100 metrů znak žen se postavilo 60 závodnic. Vyhrála Simona Kubátová ze Slavie Chomutov. 22. doplavala Anna Švehlová z plaveckého klubu Kuřim se ztrátou 15,57 vteřiny v čase 1 minuta 15,71 vteřiny. 42. byla Alexandra Pokorná z plaveckého klubu Kuřim v čase 1 minuta 20,36 vteřiny. 44. byla Aniška Machotová v čase 1 minuta 21,18 vteřiny. Na start 200 metrů volný způsob se postavilo 48 plavců. Vyhrál Rafał Bugol z polských Katovic. 38. byl Adam Petrů z plaveckého klubu Kuřim v čase 2 minuty 21,64 vteřiny, což bylo se ztrátou 25,5 sekundy na vítěze. V téže disciplíně, ale mezi ženami, vyhrála Tereza Neoralová ze sportovního klubu UP Olomouc. 34. byla Anna Švehlová z plaveckého klubu Kuřim v čase 2 minuty 31 vteřin a měla ztrátu 22,12 sekundy na vítězku. Tereza Rašková byla 42. a Ellen Maršíková byla 43. Obě tedy startovali v dresu Kuřimy a měli čas 2.36.04 v případě Raškové a 2.36.43 sekundy v případě Maršíkové. V disciplíně 100 metrů prsa startovalo 67 plavců a vyhrál Kamil Romanovský z Katovic v čase 1 minuta 5,2 sekundy. Adam Petrů z Kuřimy doplaval 38. se ztrátou 13,59 vteřiny na vítěze. 48. byl Jan Petrů z Kuřimy v čase 1 minuta 27,51 vteřiny. V rozplavbě na 100 metrů prsa žen byla mezi 1,60 startujícími Tereza Rašková 54. časem 1 minuta 35,78 vteřiny se ztrátou 22,87 sekundy na vítěznou Blaškovou ze Zlína. Aneška Machotová byla hned za ní na 55. místě časem o necelé půl vteřiny horším od Raškové. V rozplatbě 200 metrů motýlek žen startovalo 19 závodnic, 19. byla Alexandra Pokorná z Kuřimy v čase 3 minuty 4,39 vteřiny, což bylo 44 vteřin za vítěznou Terezou Horákovou z Jihlavského plaveckého klubu. V rozplavbě 50 metrů znak startovalo 50 plavkyň a vyhrála Simona Kubová ze Slavie Chomutov. Ellen Maršíková z Kuřimy byla 24. časem 35,55 sekundy. Alexandra Pokorná byla 29. v čase 36,46 sekundy. Aneška Machotová byla 40. v čase 38,15 sekundy. Téže disciplíně mezi 115 startujícími muži vyhrál Rafał Bugol z Katovic, 78. byl Jan Petrů a 79. byl Jan Just, oba z plaveckého klubu Kuřim, se ztrátou 5,5 sekundy na vítěze. V disciplíně 50 metrů volný způsob žen startovalo 98 plavkyň. Vyhrála Gabriela Chudálková ze Zlínského plaveckého klubu za 27,43 sekundy. Radka Mašková z Kuřimy byla 25. se ztrátou 2,54 sekundy. A na děleném 36. místě skončila Anna Švehlová z plaveckého klubu Kuřim v čase 30,65 sekundy. 660. byla Vanda Přichystalová z Kuřimy v čase 31,9 sekundy. 1,80. byla Tereza Rašková z Kuřimy v čase 32,69 sekundy.
50 metrů prsa mužů na start se postavilo 69 plavců a vyhrál Krištof Tokarský z Katovic v čase 29,35 sekundy. 42. doplaval Adam Petrů s Kuřimi se ztrátou 7,4 sekundy na vítěze. Jan Petrů s Kuřimi byl 56. a měl ztrátu na vítěze 11,4 sekundy. V téže disciplíně žen plavalo 55 plavkyň. Vyhrála Jana Přibirová ze Zlína v čase 34,46 sekundy. Vanda Přichystalová s Kuřimi byla 19. se ztrátou 3,56 sekundy. 49. byla Tereza Rašková a 50. byla Aneška Machotová se ztrátou 8,5 vteřiny na vítězku. 64 plavkyň se postavilo na start disciplíny 50 metrů motýlek. Vyhrála Lucie Svěcená z SK Jazzmeni Žatec v čase 27,71 sekundy. Alexandra Pokorná s Kuřimi byla 24. v čase 33,12 sekundy. Na start polohového závodu 100 metrů se v Olomouci postavilo 95 plavců. Vyhrál Rafał Bugdol z polských Katovic v čase 52,49 sekundy. 45. byl Adam Petrů v čase 1 minuta 3,3 sekundy. 52. byl Václav Just s Kuřimi v čase 1 minuta 4,5 sekundy. 68. doplaval Jan Reka s Kuřimi v čase 1 minuta 6,48 vteřiny. 72. byl Jan Petrů s Kuřimi v čase 1 minuta 7,22 sekundy. Na 100 metrů polohovky žen byla vítězkou Gabriela Chudárková ze Zlínského plaveckého klubu. 44. byla Radka Mašková s Kuřimi v čase 1 minuta 7,85 sekundy. 67. byla Ellen Maršíková v čase 1 minuta 10,63 sekundy. 76. doplavala Tereza Rašková s Kuřimi v čase 1 minuta 11,54 sekundy. 95. byla Aneška Machotová v čase 1 minuta 16,82 sekundy. Na 200 metrů znak mužů vyhrál Martin Čihák z plavecké školy Krokodýl Brno v čase 2 minuty 12,45 sekundy. 28. byl Václav Just v čase 2 minuty 47,35 sekundy. 29. byl Jan Reka, oba s Kuřimi, v čase 2 minuty 47,47 vteřiny. Startovalo 40 plavců. Na 200 metrů znak žen vyhrála Simona Kubová ze Slavie Chomutov v čase 2 minuty 13,68 vteřiny. 21. byla Alexandra Pokorná časem 2 minuty 44,69 sekundy. 22. doplavala Anna Švehlová v čase 2 minuty 44,83 sekundy. 25. byla Ellen Maštíková, všichni tři byli s Kuřimi a doplavala v čase 2 minuty 46,45 vteřiny. Plavalo 38 plavky. Na 100 metrů motýlek plavalo 47 mužů, vyhrál Martin Zikmund z Medúzy Kladno za 56,85 vteřiny. Jan Reka s Kuřimi byl 45. v čase 1 minuta 15,94 vteřiny. 100 metrů motýlek žen plavalo 48 závodic a vyhrála Lucie Svěcená ze Žatce za 1 minutu 1,25 vteřiny. 27. byla Radka Mašková s Kuřimi v čase 1 minuta 16,31 vteřiny. Kuřímanka Vanda Přichystalová doplavala 41. v čase 1 minuta 21,57 vteřiny. 42. byla Alexandra Pokorná, také s Kuřimi, v čase 1 minuta 22,58 vteřiny. Poslední závod v Olomouci bylo 200 metrů prsa a vyhrál ho Filip Chrápavý z Komety Brno v čase za 2 minuty
15,68 vteřiny. 39. doplaval Jan Petrů z Kuřimi v čase 3 minuty 12,15 vteřiny. V téže kategorii mezi ženami vyhrála Tereza Horáková z Jihlavského plaveckého klubu, 21. doplavala Vanda Přichystalová z Kuřimi v čase 3 minuty 2,5 vteřiny. 38. byla Tereza Rašková v čase 3 minuty 25,28 vteřiny. 40. byla Aneška Machotová a ta dosáhla času 3 minuty 29,43 vteřiny. A nyní se podívejme na závěr našeho sportovního příspěvku z plaveckých závodů přímo bez komentáře do atmosféry otevřeného přeboru města Brna, kde v areálu plaveckého bazénu Testy Brno v Brně Lesné se můžeme vnořit do dění při boji o vítězství štafety Kuřimi na 4x50 metrů, kdy za ohromného řevu sledujících byli doslova hnáni Adam Švaňhal, Vít Kotinský, Richard Zaoral a Jan Šťastný do vítězného cíle.